Tak. Možná si myslíte, že jsem se zbláznila, ale uznejte, že to je krásný kousek. Je to nádherná věc, houpací kohout, na kterém se určitě houpal náš dnešní host. Mimochodem, i jako děcko to bylo něco úžasného, podívejte se. Krásný mimino. No a v tenhle okamžik už můžete začít přemýšlet, kdo to na té fotce vlastně je. Můžete přemýšlet vy u televizních obrazovek, ale především naši tři soutěžící. Takže já vítám toho prvního. To je pan Marcel Lesník. Dobrý večer. Dobrý večer. Marcel Lesník, to je takový krásný jméno. Řekla bych jako z dívčích románů, já se hned zeptám, jestli jste ženat, nebo jestli mohou některé děvy třeba doufat. Ženat jsem, ale děvy mohou doufat. No co? Máte taky nějaké potomky? Mám dva potomky. Doufám, že mě sledují. Jo? Ano, takže u vás se poslouchá různorodá muzika, nějaký dětský písničky. Manželka miluje jakou hudbu? Tak já myslím, že jsem ji naučil poslouchat to, co já. A to je co? To znamená počínaje rock'n'rollem až po Stinga. Sting je váš miláček. A co třeba z českých Luhů a Hájů, nějaký zpěvák? Tak asi Valdemar Matuška a Eva Pilarová. Výborně, máte dobrý vkus. Tak to je Marcel Lesník. Tak. A náš druhý soutěžící je z vašich řad, z řad televizních diváků, kteří nám správně odepsali na soutěžní otázku, jakého titulu dosáhl zpěvák Karel Štědrý. Pro vaši informaci, Karel Štědrý je inženýr, vystudoval stavitelství na Vysoké škole železniční. No, správně nám odpověděl náš soutěžící, který právě přichází, pan Jiří Nepleš. Dobrý večer. Pane Jiří, vy jste nám napsal sám, nebo jste se radil s celou rodinou? Ne, napsala moje žena. Ale pro jistotu poslala vás. Ano, že? Přesně tak. Protože vy nemáte trému, máte znalosti o muzice 60. a 70. let. Něco vím. A máte i vy nějakého svého favorita mezi zpěváky? Je hodně, ale ti nejlepší tak. Kubišová, Hegerová, Kryl. No, řekl se to hezky, když ty křestní jména mi tam chyběly. Takže tamhle vaše místo, pan Jiří Nepleš. Třetí soutěžící sedí mezi vámi. Dnes jsou tu zaměstnanci firmy Start z Horní Suché. A soutěžíš bude tady pan inženýr. Pojďte k nám. Pan inženýr Jiří Ulrich. Pane inženýre, vy musíte mít hluboké znalosti z oboru pop music, když vás tady nominovali vaši spolupracovníci. No tak ty znalosti nejsou až tak velké, já jsem spíš totálně nasazen tady firmou. Ale muziku máte rád? Muziku mám rád, samozřejmě. Co posloucháte? No tak nejoblíbenější skupina jsou Queenie a z domácí produkce tak to byly Olympic, Katapulti. Ano. A kdo všechno vás dnes sleduje u vás doma? No... Určitě má drahá polovička. Ano, ta musí. S dcerou a nějaký potomek. A syn. Ano. Koukají na vás? Určitě. Drží vám palce? Já myslím, že ano. Tak my budeme taky. Pan Jiří Ulrich. Tak, pánové, už jsme se s vámi seznámili a já myslím, že půjdeme do prvního kola. A my už vidíme klávesnici, pod kterou se do této chvíle ještě skrývají někdy i velice záludné otázky Ondřeje Suchého. Ale teď už je na řadě pan Marcel, ten si volí první klávesu. G1. G1. Orchestr Grosch vznikl na začátku 70. let. Jeho název byl odvozen od jmen protagonistů divadelního souboru, ve kterém tento orchestr působil. Jak se jmenovali? A přihlásil se pan Jiří? A Jiří Grossman a Miroslav Šimek. Výborně. Gratuluju. Připisuji vám celých 1000 bodů, byl jste velmi rychlý a otázku volíte teď vy. D3. D3. Tentokrát vás vyzkoušíme ze znalosti i textů písní. Následující text složil Zdeněk Rytíř a píseň naspívala Eva Pilarová. Vy máte za úkol maličkost. Doplnit ho.
Stál koloteč na náměstí, jím otáčel pán. Měl tetovaná zápěstí a byl to prudký... Helván. Ano, prudký elegant. No a vy máte 900 bodů. Tak a na řadě pan Jiří druhý. C2. Nejznámější píseň Heleny Vrtichové, která začátkem 70. let patřila k nejprodávanějším titulům suprafonu, se jmenovala Pražská holka. Narodila se její interpretka v Praze? Co myslíte? Ne. Pan Jiří říká, že ne. To je správně. Já se vás jenom zeptám, jestli víte kde? Na Slovensku, tuším, Michalovce. Ano, správně, na Slovensku, takže já vám připisuji 1000 bodů, ale možná Ondřej bude vědět přesně, kde se narodila. Nikoli v Michalovce, ale bylo to v Novém Městě nad Váhom. Ano, a já můžu jenom doplnit, že vím, že dnes dělá poštovní doručovatelku, ale po večerech si k tomu krásně zpívá. Pan Marcel? Já bych zkusil H2. H2. Boris Janíček, Jiří Žalman, Emil Sinek, jmenujte alespoň jednu známou osobnost, která pod těmito pseudonymy psala také texty písniček. To byla rychlost. Marceli? Emil Sinek, Zdeněk Svirák. Ano. Máte to. 1000 bodů. Ondřej, ještě něco. Já můžu mít dotaz na moderátorku tohoto pořadu? Ano. Jestli pak uhodneš, který z těch tří textařů je na téhle fotografii? Božínko, no. Já totiž nevím přesně, jak vypadá František Kožík. Zkusíme... Jo? Ne? Ne, je ne. To Zdeněk Svěrák. Ano, takže jdeme dál. Pan Jiří je na řadě. Věrno. Ano. V 70. letech začaly mizet z názvu našich kapel anglické výrazy. Rázem nebyli Rangers, ale plavci. Z Greenhornu byli Zelenáči a z Flaminga Plameňáci. Víte, jak se jmenovala Big Beatová formace, která ve svém názvu musela počištit určitou barvu? Modrý efekt, Blue Effect. Jiří říká Blue Effect a říká to dobře. Opět 1000 bodů. To je báječný. A slyšeli jsme gong? Já bych si to ještě dovolil. Ano. Po gongu. Vladimír Svitáček, režisér, šel ještě dál v tom počešťování a navrhoval, aby se ta skupina jmenovala Modrý účinek. To je hezký. Blue Effect, Modrý účinek. Ale gong nám ukončil první kolo. Čeká nás prémie. A my už konečně budeme hádat jméno našeho dnešního hosta. Písmenek se nám nabízí, myslím, až asi vám to nedá možná takovou práci. Ví někdo to jméno už teď? Tak kdo byl první? Takže pan Marcel. Václav Neckář. Výborně, ano. Je to Václav Neckář. Ano, a já vám připisuji 3000 bodů. Dobrý večer. Dobrý večer. Vyzdrav. Vašiku, ty se na mě vytahuješ, podolu hezky. Tak, tohle je realita. Dobrý večer. Vašku, víš, že ty, i když seš tu dnes poprvé, jak jsi fyzicky, tak už jsi v našich ukázkách byl. A musím říct, že jsme všichni obdivovali tu tvoji, jo, ten taneční, takový ten, ty jsi měl tatínka vlastně, který tančil, jo, ty to máš po něm, ale vůbec ta gymnastická poloha těch tvých výstupů, jo, no, co ano, to s tebou to... dneska dělá, když to vidíš? No strašný. Teď už se na tom bohužel mohu jenom koukat, protože opravdu to... Co? Přece jenom, no tak léta a tak... No tak nějaký to chtělo, viď? No chtělo by to tak 20 let dolů a nejméně 20 kilo dolů. Můžu ti říct, že jsem měla slušný výsledky s takovou tou dietou podle Kořínkový. Zkoušel jsi to? No já držím spíš podle Růžičkový. Počkej, ale to ještě může mít nebývalé dimenze. Ale no ne, já se přiznám, Helena mě stále vyčítá, jak si to, že přece jenom přibírám, ale já jsem vždycky říkal, že jako tato polovina otať nahoru nikdy nic moc, a tato polovina dolů, ta je pořád dobrá. Jo, to je dobré. Poslouchej, Vašku, která byla tvoje úplně první písnička?
No tak všichni si myslí, že to byla i vám jednou bylo 17, ale ta to nebyla, protože ta úplně první písnička, ta vznikla ještě v době, kdy jsem byl v angažmá v divadle v Plzni, napsal ji Boban Ondráček společně s básníkem Honzou Schneiderem, jen tak. Neznám. No to je název. Jo tak. Jen jo. Tak. Já si dokonce pamatuju, kousek bych mohl i někdy si myslím, bože, ta je hloupá. Ale jo, to znám. Co pak se nepřestane smát, znám tyhle holčičky, jak si směšně stoupají na špičky, no, když chtějí mi pusu dát. Ne, ty jsi talent, prostě, ty se prosadíš. Ne, ale to nebyla ta úplně první nahrávka. Tu úplně první nahrávku pořídila naše babička. To bylo v roce 1946 a bylo to v AR studiu, ve studiu pana Řípy, nahoře v Lucerně, v Havlově Lucerně, tenkrát jim to ještě patřilo. Ano. A byla to nahrávka, kterou jsem ti přinesl. Tu jsem natočil, když mi byly 3 roky. Poznali jste tu píseň, doufám. No. To bylo trošku jak Meluzína. Přijme na chvíli tady místo vedle Ondřeje. Ano. Jo? Nebudete po mně chtít nějaký rady nebo něco? To budeme právě chtít. Aha, ty zpívat budeš. Takže vezmi místo, my si jenom teď musíme podívat, jak jsme na tom s bodovým stavem. Dobře. Vidíme, že pan Marcel 4000 bodů. Pan Jiří 3900. A pan Jiří číslo 2 zatím bohužel 0. No přátelé, váš favorit trošku pokulhává, ale nic se neděje. Zatleskujte mu. Ano. Ano. Tady ještě veliká šance, protože my teprve jdeme do druhého kola. Tak a teď už nás čeká ukázka. K ní se vztahující otázka a pak už budete vybírat ze 3 odpovědí, které vám nabídnu, pochopitelně nejlépe tu správnou. Náš gramofon se už točí. No, ale to je smůle teda. To je opravdu smůle, je tam jenom jednička, Marceli. To byl potlesk útěchy a teď ukázka. Plakalo baby, plakalo vám v kočáru solidním. Plakalo baby a já se ptám, kdo pak ho uklidní. Nechtělo baby mě ani vás, ba nechtělo ani pít. Nechtělo baby, pak ale čas šel okolo námořník. Marceli, Plakalo baby určitě znáte, Petra Spáleného taky. Otázka zní, na jaký hudební nástroj hrával v době svých uměleckých začátků Petr Spálený? Dám vám vybrat. Kytara za A, za B basa, za C bicí. Tak co myslíte? Já se zeptám pana Neckáře. Děláte dobře, já jsem vám ani nenabídla, že vám Vašek může poradit. Tak co Vašku? No ale já si myslím, že ten jeden bod byste si mohl prohrát sám. To je to pravda. Ne, počkejte, já vám poradím, protože tohle náhodou vím, protože Petr byl kamarád se Zdeňkem Rytířem a v době, kdy byl na vojně, tak mu psal dopisy, jak je to tam strašný. A stěžoval se a tak a říká, jediný, co mě jako drží při životě, je to, že můžu hrát na bicí. Co říkáte? To je za C? Já si myslím, že ne C, ale to bude ta kytara spíš. A vidíte, teď se vám hodí, že jste měl jenom ten jeden jediný bod, protože jste ho právě úspěšně prohrál. Jdeme dál. Já jsem vám chtěl říct, že já mluvím vždycky pravdu. Jo? Takže teď si zastaví gramofon, pan Jiří. Tak se ukažte. No, to je lepší, 1000 bodů, ano. Knír na nás mající, hej, máte zajíci. Můžeš bejt maharadža, nám je to puk. La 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 la
No, tak tady v té písni si se Václav zase nadřel, na rozdíl od dam. No, ale soutěžní otázka. Jak zní správně název téhle písničky? Nabízím za A. Hej, počkej, zajíci. Za B. Hej, pane zajíci. Za C. Hej, zajíci. Můžete poradit? Prosím, pane Leckáře. No, teď já jsem říkal, že mluvím vždycky pravdu. To by bylo špatný, kdybych vám teď tu pravdu neřekl. No, opravdu se to jmenuje tak, jak se to tam zpívá. Hej, pane zajíci, a napsal to taky Boban Ondráček a Honza Schneider. Tak, tak co? Hej, pane zajíci? Souhlasím. Ano, takže to za B. Hej, máte 1000 bodů. A jedeme dál. Jiří druhý. Tak teď vám držíme palce zatím. Ano, 1000 bodů. Želva hodně honí. Velmi rado je plavba na to za ní. Potom počkej, až se zeptá na to, co tě v mozku letá. A nic se neboj a vem si něco od ní. Abych zabil dvě mouchy jednou ranou. Želví drvy od želvy schovám stranou. Jednu kák tam dám pro sebe a pak aspoň dvě pro tebe. A víš, má drahá a zbytek je pod vanou. Teď si trochu prověříme vaši pozornost. Kolik členů Olympiku jste mohli vidět v naší ukázce? Nabízím 4, 5 a za C 6. Nechal bych si poradit. Já říkám 5. Za B. To je těžký, jste nedával pozor. Já myslím, že nemá pravdu, že to bylo za C 6. Zase máte smůlu. Vy nemáte dneska možná den, bylo jich 5. Takže vy jste v tomto okamžiku přišel o svých 1000 bodů a na řadě je pan Marcel. Tak Marceli, kolik? 500. To je akorát. Je to ukázka. Bláznivej bík, bláznivej bík, oči má krví opuchlý. Já říkám bík, já říkám bík, je asi nahluchlý. A bláznivej bík, bláznivej bík, bláznivej bík mě popotá. Pár nových dík, pár nových dík, nikdo mi nepodá. Bík mě honí arénou a to mě hrůzu nahání. Já bych si přál, aby mi dal možnost dělat pokání. Pepi Klaufer, tenkrát ještě bez nezbytného doutníku. A já se ptám, ve které zemi se narodil? Máte na vybranou za A ve Francii, za B ve Španělsku, za C v Itálii. Tak, a budeme se radit? To se musím zeptat. Musíte se zeptat. Děláte dobře. Protože já jsem s Pepou hrál v muzikálu Gentlemani a od té doby jsme přátelé, takže mi o sobě hodně vyprávěl. No ale přestože maminka byla Španělka, tak se narodil ve Francii. Já zkusím souhlasit. Velmi správně. 500 bodů, ano. A na řadě Jiří číslo 1. Tak kolik to bude? O, přátelé, pozor, je tu bonus, to se nám ještě nestalo. Teď záleží na vás, pane Jiří, o kolik chcete hrát, můžete si vybrat jakoukoliv hodnotu. 2000. Dobře, takže ukázku. Páni a paní, vím, jak se ruší žál. Já tíhnu duší, jen klejny karneval. Já kdysi panám, já pak i vdovám hád. Teď srdci chovám jen Lady Karneval. A s ní táří do mě hřích nepoznám. Tančí v bílý paších.
je můj pán. Život já bych za něj dal, o malinký karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, rým, jak se ruší žal. Já tíhnu duší, jen klejdy karneval. S touto skladbou vystoupil Karel Gott také na jednom slavném festivalu. Bylo to za A v Bratislavě, za B v Sanremu, a nebo to bylo Rio de Janeiro. Já poprosím pana Sklára. No, já jsem říkal, že říkám vždycky pravdu, ale v některých případech to taky nemusí být pravda, jo? No. Ale... No, do ničeho se nemluv. Ne, já jenom tím chci říct, že nejsem přímo expert na repertoár našeho kolegy, ale určitě to bylo v zahraničí, takže typuju Bratislavu. Ano, tak co tomu říkáte? Já říkám Rio de Janeiro. Velmi správně. Jiří získal, tuším, řekste si o 2000 bodů. No a pane Jiří, zastavte si náš gramofon a my se podíváme, jestli už budete mít konečně trochu štěstí, 500 bodů. Ano. No léto, horké léto, tak jak léto má být. Bylo léto, horké léto, tak jak léto má být. Už poschla tráva, marná sláva, musím zpátky zasít. Už poschla tráva, marná sláva, musím zpátky zasít. Zítra ráno, hned včasně ráno, když to dovolí čas. Zítra ráno, hned včasně ráno, když to dovolí čas. Já k téhle tůni, k té naší tůni, půjdu určitě zas. Já k téhle tůni, k té naší tůni, půjdu určitě zas. Hezká, že jo? Ale která to je? Nabízím. Za A Alena Tichá, za B Valerie Čižmárová, za C Lilka Ročáková. Ano, je to Lilka Ročáková. Výborně, máte 500 bodů. Pan Marcel. Tak kolik to bude? 1500 bodů. Proč jen se účel tak rád mění byč? A proč, že se má člověk bát? To ví snad jen déšť a vítr kolem nás. Ten vítr, co začal právě vám. Ten vítr, co začal právě vám. Tuto krásnou píseň už naspívalo mnoho interpretů. Mimo jiné tedy taky Valdemar Matuška, vedle něj vlevo stála jeho žena Olga Blechová. No a ty nové verze stále ještě vznikají, takže já si myslím, že nejenom vítr, ale vy budete vědět, kdo je jejím autorem. Nabízím za A Johnny Cash, za B Tom Jones a za C Bob Dylan. Zeptám se pana Neckáře. Co řekne pravdomluvný? No, já mám doma takový starý single, kde tuhle písničku krásně zpívá Stevie Wonder. Uh-huh. Ale to není píseň, kterou by napsal Černoch. Je to píseň, kterou napsal Bob Dylan. Já jsem ji vždycky chtěl zpívat, nikdy se mi to nepovedlo. Ještě se ti to určitě povede. Tak, byl to Bob Dylan za C? Nebo za A Johnny Cash, za B Tom Jones? Já souhlasím. S C-čkem. Děláte dobře. 1500 bodů. A jdeme dál. Teď je na řadě pan Jiří. Hrajete o tisícovku. Tady je ukázka. Až má cesta skončí, skálou chci se stát. Jeden bílý kámen
ke kameni dá, až přijde den, kdy zavolá mě známý hlas. Skálou chci se stát, je tou, tou bílou skálou chcem se stát. Ten svůj kámen ke kameni dá, den, až přijde den, kdy hlas tě nahoru zavolá. Skálou chcem se stát. Jestli jste se pozorně díval, určitě znáte odpověď na otázku, jaké brýle měla tentokrát na nose Naďa Urbánková. Za A hranaté, za B kulaté, za C žádné. Já poprosím pana Lenskáře opět. Vy tam špatně vidíte? Tak já si myslím, že jste si musel všimnout. Naďa totiž, když o něco jde, tak nenosí žádný brýle. Jinak jí má spousty, ale pokud si pamatuju, tak když jsme roztrhli to přednostenský kanape v ostře sledovaných vlacích, tak taky žádný neměla na nose. No, to je hezká vzpomínka. Ano, tak, žádné. Tak co? Já si tipnu Ačko. Ačko? Tak to byla ale zásadní chyba. Opravdu jste nedával pozor a Václav opět hovořil pravdu. Přišel jste o 1000 bodů. Jdeme dál, na řadě váš kolega Jiří II. Tak co to bude teď? Já už se bojím za vás. 500, no, jde to. Chrám svatého Víta je gotiky chlouba a já vás tu vítám a půjdeme dál. Tam nalevo v sále, kam pohled můj stoupá, je koruna krále, však není tu král. Teď dámo jen vám chtěl bych rád tu připomenout, že jsem tady já a že mám srdce a vám chtěl bych ho dát. Gotickým chrámem nás právě provedl Václav Neckář. Víte však, v čí hlavě se zrodil tento turisty lákající text? Za A v hlavě Jiřího Štajdla, za B v hlavě Zdeňka Borovce a třetí hlavička Ivo Fischer. Tak. Si poradit. Ano? Necháte si poradit. Nebojte se, já nebudu blafovat. Pro mě tenkrát nejvíc psal Ivo Fischer. Ale tuto píseň, která původně se jmenuje úplně jináč, to je anglická píseň a jmenuje se Winchester Cathedral, ale Jirka Štajdl říkal, co bychom dělali s Winchesterskou katedrálou v Praze, tak ji přenesl na Hradčana a nazval tu píseň Chrám svatého Víta. Já souhlasím s tím Ačkem. Jsou vaše. A je tu gong, který nám ukončil naše druhé kolo. Tak a my jsme vlastně před finálem. Necháme na chvilinku odpočinout naše soutěžící. A já si vyspovídám vás. Měla bych říct, že se jmenujete Milan Malár a že jste pověřen sdělit mi, co vyrábíte, jak vám to jde, kdo to kupuje, kdo by to ještě mohl kupovat a tak. Tak to je moc otázek najednou. No, jak bereme to pěkně pořadě. Tak jsme velká firma, vyrábíme plastové a hliníkové okna, hned vám je i namontujeme. Vážně? Víte, já jsem si teď jedny objednala, opravdu. A určitě dražší přímo jí smůle. Vy jste česká firma, takže jste lacnější než ti, co dováží už hotová okna? No, tak je to jedna z našich předností, že je budete mít pro vás za dobrou cenu. Dobře, a na míru. A co říkáte na to, jakou smůlu má váš soutěžící? My to zase vynahradíme těmi okny. Ano, a měli... Mám ještě návrh, možná by pan Jiří mohl dostat taky nějaký prémie. Co? Určitě. Že jo, za snahu. Ale pozor, přátelé. Podíváme se tedy přesně, jak vypadá naše skóre po druhém kole. Pan Marcel, 5999 bodů. Těsně za ním mu šlape na paty opět s takovou baťovskou cenou. Pan Jiří, 5900.
No a pan Jiří tam má tu nulu, ale přátelé, pozor, čeká nás finále, kde může kterýkoliv z našich soutěžících získat celých 7000 bodů. Takže jdeme na to. A teď přichází chvíle Vaška Neckáře, který nám zaspívá 5 tónů z některého slavného hitu. No a vaším úkolem je pochopitelně uhádnout název písničky. Takže se nadechni a jdeme na to. Myslíš, že si je pamatuju? Takže jo. Chceš verzi nebo refren? Refren je asi známější. Dobře. Na, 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 na. Pan Marcel, opravdu? Koukám, jak ten čas letí. Výborně. Na vašem kontě přibylo celých 7000 bodů. Zlatou dýní, léto si pod ním otvírá krám. Holky mu utekly z vejkladních skříní a pak se rozběhly pámbují kam. Koukám, jak ten čas letí, každý mu letí, tak co bych se bál. Koukám, jak ten čas letí, nechám ho letět a zpívám si dál. Na, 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 na. Znám jednu podobnou půvabné lani, jen místo srdce má děravou káť. Za dlouhých večerů vzpomínám na ni, vzpomínám na ni a říkám si ať. Koukám, jak ten čas letí, každý mu letí, tak co bych se bál. Koukám, jak ten čas letí, nechám ho letět a zpívám si dál. Na, zlatou třešní, i když se holky už nechtějí smát. Mně je to lhostejný, já nejsem dnešní, život je prevít, ale já ho mám rád. Koukám, jak ten čas letí, každý mu letí, tak co bych se bál. Koukám, jak ten čas letí, nechám ho letět a zpívám. Václav dospíval a my už se podíváme na finální výsledky. Na třetím místě pan Jiří se svojí nulou. Jiří první získal 5900. No a suverénně vede pan Marcel 12999 bodů. Já vám gratuluju. Já vám upřímně gratuluju. Vy už asi víte, že vaše body se proměnily na penízky, takže nepřijdete domů s prázdnou, můžete oslavovat, máte za co. A samozřejmě v příštím kole se ještě uvidíme. Tak a já musím ještě poděkovat vám, pánové, protože dělali jste, co jste mohli. Taky děkuju. A aby vám to nebylo líto, tak zase přijdou naši přátelé s nějakými dárky. Nejdřív Václav, ten má dárek pro vítěze.
Já jsem si tady pro vás připravil moje první CD, druhé CD, třetí CD, to je vlastně začátek kolekce, který začala vydávat firma Bonton a postupně jich bude snad 15, 20. No, ty jsi plodný zpěvák. Děkujem. A ještě Ondřej. Já mám pro vás malý dáreček, pohádkové písničky z pohádkových filmů. Gratuluju. Ondřej, honem na místo, protože ano. Teď je chvíle, aby naši televizní diváci taky dostali nějakou soutěžní otázku. Co nabídneš? Tak, který zpěvák vystudoval pedagogickou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci, obor tělesná výchova a biologie? Takže jestli to víte, kdo studoval na Univerzitě Palackého v Olomouci tělocvik a biologii, tak nám to napište do 14. dubna. Třeba budete mít to štěstí a příště budete tady s námi. Pokud to štěstí mít nebudete, tak já věřím, že nám zachováte svou přízeň a uvidíme se za měsíc opět u Nota Bene první květnovou neděli. Mějte si moc hezky, naschledanou.